Co je to podnikání? Jak byste ho formulovali? Nebo k čemu je podnikání? Tak určitě máte spousty pouček někde v knihách, že jo, na internetu. Vytváření hodnot. Vytváření hodnot, ano, děkuju. Vytváření zisku. Vytváření zisku, to je typické, ano. Prosím. Příležitosti pro sebe, pro svět, ano, ano. Všechno bylo správně. No, ona samozřejmě neexistuje jedna konkrétní odpověď, ale to, v co já věřím, a byla tam několik otázek na téma etiky, na téma hodnot vlastně firmy, to, v co věříme ve VAG, je to, že vlastně poslání firem není vytvářet pouze zisk, jak zaznělo a samozřejmě správně, ale tady celá řada dalších hodnot, které my jako podnikatelé máme příležitost spolu vytvářet. Kromě zisku, co děláme? Co bychom měli dělat? Platit daně. Myslím, že to je úplně normální, protože když platíme daně, tak můžeme stavět silnice, můžeme živit nemocnice, můžeme platit školy. Takže platit daně, platit je řádně, neutíkat přes nějaké offshory nebo přes nějaké bondy, nebo jak se tomu říkalo, ty korunové, že jo. To je druhá věc. Co dál děláme? Zaměstnáváme, vytváříme pracovní místa, přirozeně. Ale co děláme s těmi lidmi? Lidi rozvíjíme. Rozvíjíme jejich potenciál, jejich osobnost. Posouváme je dál z hlediska jejich kompetencí, zkušeností. A i přesto, že nebudou pracovat pro nás věčně, tak i přesto vlastně tou funkcí firmy je se na tady tom procesu aktivně podílet a když jednoho dne se s lidmi rozloučíme, tak je to určitá vizitka o nás, co jsme těm lidem předali. Dál inspirujeme okolí, dobrým příkladem, inspirujeme naši konkurenci, naše dodavatele, lidi kolem nás, v situacích, jako je tato. To, co taky děláme, je, a to si myslím, že je nesmírně důležité, a vy to poznáte brzy v pracovním procesu, pokud jim ještě nejste, jedna věc jsou peníze, to jsou ty tvrdá čísla, která z toho vyprávají, ale pak je tady druhá věc, a to, jaký z toho máme pocit. Jak se k nám ostatní chovají na pracovišti. Jaké podmínky připravil zaměstnavatel. Jedna věc je samozřejmě design, že prostředí, jestli máme nějaké benefity. A druhá věc je, jaké je klima. Jestli tam je politika, jestli to je loktarství, anebo jestli to je klima, které je otevřené, které je férové. To je hrozně důležitý. A představte si, že v mé firmě pracuje 550 lidí, tak 550 lidí může jít domů buď to spokojeno, nadšeno, možná unaveno, protože to byla to výzva, bylo to složité, je to těžké, máme toho hodně, a můžou přijít domů spokojeni, anebo naopak, přijdou domů frustrováni, rozčílení z mezilidských vztahů. No a pak, když vezmete těch 550 lidí, má nějaké své rodiny, že jo, teď to vynásobíte, průměrně v rodině, já nevím, 2-3 lidi, tak máte pár tisíc lidí najednou, které můžete ovlivnit na denní bázi. Takže když to shrnu, jak já vnímám podnikání, tak je to, a my to máme dokonce i v našich hodnotách, že to je vytváření, tam máme přesně, vyváženého portfolia hodnot. Čili ty hodnoty, ano, ale jde o to portfolio. A v momentě, kdy začnete tady nad tím přemýšlet, že vlastně tady nejsme pouze proto, aby jsme vytvořili zisk, ale že ta naše funkce, naše odpovědnost, vzhledem k tomu, že máme moc, že máme určitou mozkovou kapacitu, že jsme chytří, že dokážeme věci měnit, tak když si uvědomíte zkrátka tady tu odpovědnost a tady tu příležitost, ono to má pak daleko sáhlý dopad na vaše podnikání a na to, co děláte, jak se chováte k ostatním, jak vůbec o věcech přemýšlíte. A já doufám, že vás o tom přesvědčím, že tady ty věci jsou velmi, ale velmi důležité. Pojďme se podívat teď na pár čísel, takových těch klíčových. To, jak jsme známí, pokud jsme teda vůbec známí, lidé nás tolik neznají, protože my nejsme v rámci spotřebitelského trhu, děláme jenom B2B, tak je to značka Eurowag. V roce 2017 jsme dosáhli prodeje 1,2 miliardy euro, a EBITDA jsme dosáhli 23 milionů euro. Vám asi nemusím představovat, co to znamená EBITDA, že to je vlastně jeden z hlavních driverů hodnoty společnosti. Jeden dotaz tam byl, jestli jsme jich dosáhli, že to bylo zmíněno ve Forbesu, ano, dosáhli. Máme 550 profesionálů v 15 zemích Evropy. Takhle vypadají naše čísla. Já jsem to vzal záměrně od roku 2008, protože to je období, u kterého se pochopitelně zastavím, že jo, krize, ekonomická recese. A jak vidíte, nám se dařilo. Ve všech těch letech 2008, 2010 a tak dál, to jsou procenta, to jsou vlastně naše klíčové produkty, které dodnes prodáváme.
palivo, mýto, refundace daní, telematika máme teprve druhým rokem, takže ten graf je kratší. Vidíte krásný vývoj. A dá se říct, že vlastně od počátku naše EBITDA plus minus roste 25 až 35%, když to zprůměrujete za těch x let. A letos opět plánujeme nějaký 25% organicky plus akvizičně nějakých x procent, to ještě nevíme, jestli to dopadne, jsou to velký díly, který máme rozdělaný. Takže společnost má velmi dobře zaděláno, myslím, tento rok a zdá se, že i příští. Tak a nyní k úplným začátkům. Já už jsem zmínil, že jsem už na střední škole začal přemýšlet tedy o podnikání. Nakonec jsem nešel na Vysokou školu ekonomickou v Praze, já jsem tady dělal zkoušky, ale už když jsem sem jel, tak jsem věděl, že je nechci udělat, protože jsem chtěl vydělávat peníze. Já už v té době jsem prodával totiž pojištění, to byl rok 94 a byl jsem v tom pojištění nesmírně úspěšný. Prodávání, skutečně já jsem chodil po zvoncích v Mostě, já jsem ze severu a chodil jsem po těch panelácích, zvonil jsem zvonek za zvonkem, když mi lidi otevřeli, tak bylo bingo a já jsem jim prodal životní pojistku. No a zjistil jsem, že umím lidi nějakým způsobem přesvědčovat, že mám nějaký kompetence nebo že mám nějaký přirozený talent v prodeji. A tak jsem v tom pokračoval ještě chvíli po střední škole. Nicméně ten biznis, já už jsem ho trošku upgradeoval, protože po střední škole jsem si otevřel vyloženě kancelář, kde jsem byl jakýsi broker už jedné pojišťovny, to znamená, už jsem nechodil po těch panelácích, tentokrát to bylo teda v Ústí, ale lidi chodili za mnou do té kanceláře, už jsem prodával nejenom životní pojistky, ale prodával jsem i další pojistky. Ale ten biznis šel mírně nahoru a pak šel opět dolů a skončil jsem s černou nulou. To trvalo asi zhruba rok. Vaše časté otázky byly vlastně, kde, jak začít. Já bych řekl, a tady byla jedna krásná otázka, co by, jakou jedinou radu nebo hlavní radu byste nám dal do podnikání. Tak já bych použil osvědčené baťovské nebát se a nekrást. Nebát se proto, protože prostě každý začátek je jednoduchý, žádný začátek je dokonalý a pokud budete čekat na nějaký perfektní super nápad, no tak se ho nikdy asi pravděpodobně nedočkáte. A takový byl vlastně i můj začátek. Prostě chopil jsem se toho, co jsem viděl, co bylo zrovna v okolí dostupné a to jsem začal dělat. I přesto, že jsem vlastně v tom pojišťování nepokročil, tak už jsem udělal několik důležitých zkušeností. Jednak jsem si vybíral partnera. A to je taková první rada, kterou bych vám rád dal, když si vybíráte partnera do podnikání. To je zatraceně důležitý. Chápu, že ve vaší situaci přemýšlíte, s kým byste se dali dohromady, ono se říká, že ve dvou se to lépe táhne, případně ve třech, ve čtyřech, ale hodně si tady to rozmyslete, s kým půjdete do Holportu. Problém nastává v případě, že ta společnost skutečně žije, daří se jí a nastává asymetrie. Asymetrie v vnímání toho, co ten druhý přináší do podnikání. Často se pak stává, že vy máte pocit, že ten druhý dělá míň, že já dělám víc a podobné věci. Pak do toho vstupují manželky, případně manželé a už je oheň na střeše a většinou to nedopadá dobře. A skutečně velmi funkční, krásné společnosti se můžou rozpadnout jenom díky nedohodě společníků. Druhá věc, na kterou bych vás chtěl upozornit, a to, abyste si vlastně uvědomili, když do toho vztahu jdete, co ten druhý přináší. Jo? Je to komplementární ta kompetence, kterou ten člověk má. Vy jste, řekněme, skvělej technolog a on je skvělej prodejce. Jo? To zní docela dobře. A nebo je to prostě jenom kamarád, s kterým jste si dobře rozuměli a s kterým jste chodili na flámy. Jako super, to je bezva, ale je to ta správná formule pro podnikání. No já jsem takovouhle udělal. Já jsem si založil tehdy to makléřství s jedním kolegou, který se jmenoval Wagner, jo, to jméno, já se k tomu vrátím, měte si název společnosti. A já jsem zjistil, že prostě po roce, že to je lempl, jo, že prostě není na podnikání a není na cokoliv odpovědného, že když jsme měli otevřít, tak on prostě nepřijel, že nevstal, takovýhle úplně základní věci. Takže jsem se s ním rozloučil. A potom jsem chvíli koukal a vzhledem tomu, že jsem právě z toho Mostu, kde je rafinerie, no tak jsem tam měl samozřejmě spousty známých a kamarádů. A nebo ne spousty, ale některé. No a jeden z nich mi říkal, hele Martine, tak jak on si zrovna skončil jedno podnikání, co kdyby si začal distribuovat naše produkty. To bylo rok 95-96. Všechno bylo na začátku, takže i podobné věci byly možné. Takže já jsem si udělal takový malý kontrakt s malým limitem na 500 000 korun, jsem si udělal v té rafinerii a začal jsem distribuovat produkty. Už jsem samozřejmě první věc, co mě napadla, vyspovídat kamaráda, jak to chodí. Co by mi doporučil. No já jsem udělal tři kontrakty, nebo vlastně dva, tři.
První byl z rafinerií, druhý byl s dopravcem, kterého on mi doporučil, z Teplic, a třetí byl vlastně vzorový kontrakt se zákazníky. No a já už tehdy jsem samozřejmě se snažil pochopit, co ostatní dělají dobře a co ostatní dělají špatně. A to je zase rada pro vás. A já, když se ohlídnu vlastně zpátky za těch 22 let, tak samozřejmě, že tam najdu spousty věcí, které jsem skutečně vymyslel já, které jsem přidal, kterým jsem se odlišil, kterým jsem inovoval to prostředí. Ale možná nějakých 80-90% bylo pouze okoukáno. Okoukáno z okolí, od konkurence, z jiných odvětví a pouze převzato. A já jsem se to snažil nějakým způsobem zhodnotit, případně nějakým způsobem vylepšit. Jo. Čili je naprosto legitimní pracovat s tímto zdrojem informací a naopak je to žádoucí. Takže tady bych vás chtěl vyzvat, přestaňte vnímat okolí okolo sebe pouze jako spotřebitele, ale tázejte se, proč ty, které věci fungují, proč působí na vás, proč jeden produkt se prodává, proč se neprodává, co je za příběhem té a té společnosti. Jo. Takže to jsou informace, to je takový všeobecný rozhled. Já se k tomu pak vrátím v tom výčtu vlastností, které by podnikatel měl mít. A já si tehdy pamatuju, že já, když jsem vyrůstal, to byl ještě komunismus, a když jsem měl kádrový posudek, oni se dělali na děti kádrový posudek, jak jsem tam měl, že mám organizační schopnosti a že mám všeobecný rozhled. A to jsou věci skutečně, které jsem kapitalizoval později při budování firmy. Zpátky k tomu začátku, takže společník zkrátka první se nepovedl, druhý kamarád mi dal tip, abych začal distribuovat z rafinerie. Začal jsem. Byl to jednoduchý začátek a povedl se. Prvních několik let to, co jsem dělal a to, co jsem se poučil právě od konkurence, bylo to, že jsem se bál pohledávek. Spousta nadšených podnikatelů zapálených pro tu, kterou věc, zapomíná na ekonomiku, na takové ty základní věci, na které firma musí fungovat, a to je cash flow. No a já jsem věděl, že v té době byly spousty úspěšných firm, které vydělávaly obrovské peníze, ale ztrácely na pohledávka. Protože dodávali zkrátka nezajištěným zákazníkům a neuměli zvládat kreditní rizika. A tak já jsem vlastně reagoval na to tak, že jsem prodával pouze zemědělcům, že ty byli schopni platit za hotové, respektive šeky, v té době fungovaly šeky. Takže já jsem se vyhnul kompletně první asi 3 nebo 4 kreditním rizikům a zaplať pámu za to, protože tam stačila pak jedna nezaplacená dodávka, abych skončil v tom podnikání. Takže učit se koukat okolo sebe, vždycky najdete spousty inspirací, spousty podnětů k tomu, co dělat lépe a co případně nedělat. Takže to byl úplný začátek. Já vím, řeknete si, že rok 96, 97, tehdy cokoliv, co člověk začal, ono to platilo možná takhle doslovně až možná v roce 91, 92, tady ty roky už nebyly tak růžový, ale přesto. Můžete si říct, že spousty věcí nefungovalo, že tehdy začít cokoliv bylo možné. Ono to platí do určité míry, ale jsou tady i jiné okolnosti. V té době my jsme nebyli členové, jako Česká republika nebyla členem Evropské unie. Spousty zákonů nám chybělo. Vymahatelnost práva prakticky nula. Věci se obrovsky měnily. Byla to obrovská nejistota vlastně v těch 90. letech. Možná pamatujete, pak byla bankovní krize někdy v roce 1998, kdy úrokové sazby stouply na nějakých 25% nebo nějaké takovéhle house numero. Takže si představte, že do něčeho investujete. A čtvrtinu. Dneska je to považováno za lichvu, že jo? Kdyby někdo po vás takovýhle peníze chtěl. Vydělat čtvrtinu během roku, jo? Další rok už zase, že jo? Další peníze k tomu, jo? Takže to jsou věci, které dneska už nejsou, které to prostředí je daleko stabilnější. Máte navíc přístup k informacím, internet, můžete cestovat, máte různé výměnné programy. Takže zkrátka každá ta doba má své a já bych asi si netroufal říct, která ta doba byla lepší nebo horší. Rok 2000 byl určitým rozcestím. Křižovatka, hledání cestu, tady mám napsaný. Vlastně ten biznis, tak jak jsem ho začal, byl velmi jednoduchý. Byla rafinerie a na druhé straně zákazník. V tom roce 2000 už to nebyli jenom farmáři, jenom zemědělci, ale už to byly dopravní podniky, stavební firmy a celá řada dalších. Pořád jsem dodával vlastně produkty, především naftu, topné oleje, těžké topné oleje. Tak pořád jsem dodával vlastně nádrži kamionu do jejich vlastních nádrží. Ale v principu je to komoditní trh. Co je to komoditní trh? Tam, kde rozhoduje pouze cena, protože produkt je standardizován. Je nějaká norma a pak už zákazníka zajímá, dodá mu ten, kdo zaplatí, teda kdo si říká o nižší cenu. To mě docela štvalo.
Protože my jsme se pochopitelně snažili vydělat co nejvíc. Ale možnosti díky kapitálové vybavenosti, nebo spíš nevybavenosti v té době, byly nějaké omezené, což znamená, my jsme nemohli dělat skutečně nějaký obrovitánský objem, což většinou na komoditních trzích je nesmírně důležité, aby ten hráč, když už tam je aktivní, aby obchodoval s velkým objemem, tak jsme se snažili aspoň nějakým způsobem diferencovat. Přidat hodnotu, odlišit se. Takové ty základní věci, jak soutěžit s ostatními. Ale na tom komoditním trhu to moc nešlo. My jsme se snažili jak tygr v kleci. My jsme první jsme představili, nebo použili jsme číslo 800, že jo, takový to, když nám lidi volali, aby to měli zadarmo. První jsme začali používat internet pro výměnu informací se zákazníky. Dneska je to úsměvný, že jo, ale tehdy jsme byli pionýři v našem odvětví. Byli jsme první, kdo v našem odvětví představil ISO normu a byl certifikován ISO 9001. Ale zkrátka všechny tady ty pokusy nebyly dostatečné na to, aby jsme si mohli říct o 30, o 50 víc na litr, než si říká konkurence. No a opět jsme u toho, naslouchat, pozorovat. Naštívil jsem jednoho zákazníka v hlavě a on mi říká, no Martine, fajn, že mi dodáváš ty produkty sem ke mně do nádrže, ale já bych potřeboval, aby ty moje kamiony mohly tankovat i na hranici. Protože v Německu je dražší na... Tak já jsem mu řekl, jo, neumím to, děkuju, zamyslím se nad tím. A odjel jsem, nic jsem mu na to neřekl. No a pak jsem začal přemýšlet. My jsme totiž už v té době měli celou řadu partnerů, odběratelů na hranicích s Německem, čerpacích stanic, takových těch white label, jak se jim říká, co znamená nebrandový, vy znáte všechny ty Shelly, že jo, a Totally a tady Eurooil. Ale v té době to byli soukromí vlastníci a kamiony je míjeli, protože ty používali už nějaká sofistikovanější řešení, nějaké karty od konkurence, DKV, Euroshell, EMV a podobně. A všechny tady ty čerpací stanice míjeli. No a tak mě napadlo vlastně, že tady mám poptávku a pravděpodobně ten pán nebude jediný, který by chtěl využít vlastně tu výhodu a dotankovat ty kamiony za co nejlevnější naftu. Patrně tady těch zákazníků je tady daleko víc. A měl jsem 14 čerpacích stanic, 14 hraničních přechodů vlastně, kde jsem měl velkou obchodní odběratele. No a tak jsem za nima přišel a řekl jsem jim, hele, ty kamiony tady míjej, co kdybych je přivedl k vám? No řekl, no tak jo. Já jsem říkal, a kapacitu máte vlastně úplně neplnou, že jo? Tady nejsou permanentně ty vaše stojany obsazený. On říkal, no to je pravda, máme volnou kapacitu. Další věc, a vy máte fixní náklady, že jo? Vlastně prakticky všechny, 98% vašich nákladů je fixní, že jo? Investice, lidi tam stojí a čekají, až někdo přijede, elektřina svítí. Maximálně to, co je ten variabilní náklad, je vlastně elektřina do těch výdejních stojanů. On říkal, no to je pravda. Takže já jsem říkal, no tak mi dejte část té kapacity a cokoliv vám vlastně přinesu, na ten stávající objem, který vy si prodáte svým zákazníkem, tak je vlastně přírůstkový. Je to inkrementální pro vás. To znamená, že mi můžete dát velmi nízký poplatek. No říkali, no to je pravda. Takže já jsem se takhle domluvil s těma 14 čerpacíma stanicema, takže já jsem vlastně přes noc, trošku zjednodušuju, ale měl nový distribuční kanál. A pak byl problém, jak autorizovat ty transakce, že jo, aby tam přijel ten správný řidič, správný kamion. No a v té době jsem použil převratnou technologii GSM, že jo, čili mobily. Rozdal jsem mobily na 14 čerpacích stanic, tehdy Nokia, nebo co to bylo. A vždycky, když tam přijel řidič kamionu, prokázal si plastovou kartu bez nějakého pinu, bez čipu, bez takovýchhle věcí. A jenom tam bylo 4 čísla, takže ta obsluha čerpací stanice zadala 4 čísla, mezera, množství litrů. Poslali SMSku, že jo, ke mně do počítače, jsem měl jeden takový počítač. My jsme řekli ano, ne, že jo, ten počítač, jestli ten zákazník je aktivní. A autorizace byla hotová. Takže vlastně bez investic jsme otevřeli nový distribuční kanál, autorizaci a vstoupili jsme vlastně úplně do nového odvětví. V té době jsem to pochopitelně nevnímal. To byl pro nás experiment, my jsme nevěděli. Byla to určitá extrapolace toho, co jsme dělali, protože pořád platilo to, že jsme nakupovali, byli jsme aktivní na velkoobchodním trhu, čili že jsme nakupovali od rafinerí, dodávali jsme na čerpací stanice, ale v daném případě ty čerpací stanice to nám uschovaly to množství, to zboží a vydali ho těm řidičům, kteří tam přijeli, prokázali se tou kartou. Záhy, řekněme do roka, do dvou maximálně, jsme zjistili, že skutečně to je to, co bychom měli dělat. Protože na rozdíl od toho komoditního biznisu, tady nejen pro zákazníky to bylo daleko cennější. Oni byli ochotní za to zaplatit. Já jsem teda ani nevěděl, kolik účtuje konkurence, protože jsem neudělal pořádný výzkum, jo? Ale v té době konkurence si účtovala tak obrovský ceny, že já ve své naivitě, já jsem byl nadšený, že jsem mohl účtovat daleko víc než na velkou oko v rámci toho komoditního biznisu, ale pořád to bylo podstatně méně než konkurence. No a takhle jsme zkrátka velmi jednoduše začali a jak jsem zmínil, vlastně otevřel se nám úplně nový vesmír. Zákazník byl ochoten zaplatit víc, protože jsme mu dodali to zboží ve specifickém místě, ve specifický okamžik, který on potřeboval. Druhá věc,
velmi záhy nás začali oslovovat. No super, ale my bychom teď chtěli tankovat i zahraničí. Jezdíme do Rakouska, do Španělska. Jo, mezinárodní doprava je, nebo obecně pro Čechy to platí 100%, protože tuším, že 80% našeho produkce, naší ekonomiky jde na vývoz. Takže v principu mezinárodní obchod potřebuje mezinárodní transport. Takže oni potřebují tankovat i v Rakousku, ve Španělsku, kdekoliv jinde. Oni potřebují platit mýto, oni potřebují refundace daní, oni potřebují telematiku, potřebují finanční služby, potřebují celou řadu dalších věcí. Takže najednou se nám otevřela nekonečná paleta možností, co pro zákazníka můžeme udělat, jak se můžeme odlišit, jak přidat hodnotu. Takže to byl rok 2001. Vidíte, nápad od zákazníka. Jenom jsem poslouchal. Já jsem to nevymyslel v principu. Zajímavý roky. My jsme samozřejmě byli z toho potentonovaný, protože nikdo nevěděl, co bude. Všichni se dohadovali, jestli to bude jako v 30. letech opravdu dramatická krize, nebo jestli to bude jenom jednoduchý V, nebo dvojitý V, že jo. Jaký to bude mít dopady. No a já si vybavuju jako dneska, když jsem otevřel, já nevím, to byly Hospodářské noviny, a tam nebo koupil jsem si, a tam na první stránce bylo, když tehdy padli Lehman Brothers, tak tam bylo první, kdo bude první zasažen, budou logistické firmy. No a jsem si říkal, ježišmarja, tak to je s náma amen, protože my děláme s logistickýma firmama, my vlastně naším zákazníkem jsou dopravní logistické firmy. No ale my jsme byli překvapeni záhy, že ono se tak neděje, že my naopak rosteme, že se nám docela daří. Jak rok 2008, tak rok 2009. Čím to mohlo být? A tady bych poprosil zase o váš input. Ty firmy se snažily zefektivňovat? Přesně tak, jo. Dřív, jo, Eurowag, my děláme jenom se Shellem, my děláme jenom tady s těma brandama, najednou začaly řešit zajímavější, efektivnější, nákladově příznivější řešení. Co dál? Bylo tam několik věcí. A buďte kreativní, něco byste mohli vydedukovat a něco zkuste tak nahodit. Ještě možná zmínil ty teritoria, že vlastně v podstatě třeba ty šelky se dá předpokládat, že prostě čím víc na západ, tím víc brandovaný benzínových stanic, kam by asi nedodáváte. Takže čím víc na východ, tím víc takovej těch white labels. Jasně, jasně. A to mohla být vaše doména. Je to tak, já to doplním. Obecně, my jsme v té době zkrátka nezabalili vývoj, nepřestali jsme se měnit, nepřestali jsme dělat nové věci a pokračovali jsme vlastně v tom našem biznisu. To znamená, oni jsou takový ty poučky, že když ostatní prodávají, když všichni prodávají, tak vy nakupujte a naopak. Jo. Do určité míry to platí i tady. My jsme vlastně dělali věci, které nebyly kapitálově intenzivní, ale představovali jsme nové partnery, nové sítě. Že jo? V roce 2007 jsme šli do zahraničí, první bylo Rakousko, pak přišlo Španělsko. A najednou vlastně jsme nabízeli zákazníkům víc a víc cenově příznivějších řešení. Takže zákazníci s námi pokračovali a byli šťastní. My jsme taky byli šťastní, oby mi nám krásně rostly. Co tam bylo dalšího? Jedna věc, to byste asi hůř usuzovali, a to je, že to, co je vlastně typicky v krizi nedostatkovým zbožím. A to byste měli dát. Z fleku. Co? Peníze. No přesně, není kredit. Nikdo vám nepůjčí, že jo? Takže v té době ty dopravní společnosti měly obrovský problém, že přes noc, doslova přes noc, factoring konec. Bankovní úvěry konec. Dodavatelé, všechny ty velký hráči, pro který tady to byla periferie a pořád je, tak škrtali limity a říkali dopravcům, no tak sice jsme dělali s váma 10 let, ale prosím, přineste zítra bankovní garanci, anebo s váma skončíme. Takže tady to my jsme nedělali. My jsme neměli kam utéct, že jo? My nejsme z Houstonu a nemáme těžbu ropy a nevím čeho všeho, že jo? Takže my jsme se zákazníkama museli zůstat. A snažili jsme se je pochopit, jo? A neškrtat a nedělat rozhodnutí od stolu, ale pracovat s každým jednotlivým zákazníkem, že jo? A skutečně zjistit, jestli je na tom tak špatně, že ten jeho limit musí skončit. Takže my jsme se vlastně stali nedostatkovým zbožím. Byli jsme takzvaný last resort of finance. To nám hrozně moc pomohlo, díky tomu jsme si mohli účtovat dokonce větší marže. Že jo? Všichni krizi řešili schazováním cen, že jo? A my jsme dokonce mohli zvedat ceny. Díky tomu samozřejmě jsme měli víc nedobytých pohledávek, samozřejmě jsme víc odepisovali, ale díky těm větším maržím jsme to byli schopni offsetovat a díky tomu nám rostly nejen objemy, ale i EBITDA. A pak tady byla ještě jedna věc, co jsme udělali v roce 2008 a 2009, a ta byla pro mě nesmírně důležitá, a spousty otázek jde tady tím směrem, a to je lidi.
Já jsem na konci roku 2008-2009 přijel dva klíčoví lidi, protože do té doby vlastně společnost měla možná 30 zaměstnanců, 25 zaměstnanců, nějaké takovéhle číslo. Už jsme teda byli v Praze, protože já jsem firmu přestěhoval po 5 letech do Prahy a přijal jsem dva klíčové zaměstnance. Ale než začnu mluvit o těch zaměstnancích, uvědomil jsem si jednu věc, kterou jsem nezmínil na začátku, a to jsou ambice. A já o tom budu mluvit v tom výčtu vlastností, které si myslím, že každý úspěšný podnikatel má mít. Ambice. Já jsem zmínil to přestěhování z Mostu do Prahy. Dávám možná dva příklady a budu se k něm vracet ještě později. Doufejme, že mě napadne víc. Já jsem věděl, že pokud budu chtít dosáhnout něčeho většího, pokud budu chtít přitáhnout talenty, pokud budu chtít mít přístup k těm nejlepším zdrojům, že v Mostě jako v okresním městě, což jsem patriot samozřejmě, ale že tam asi mě moc dobrých věcí nepotká. Takže tehdy jsem vlastně už někdy v roce 2000 jsem přestěhoval firmu, ještě tehdy jsme měli 4 zaměstnance, 3 se mnou šli do Prahy a tam už byla reflexe jakési ambice. Ta ambice je nesmírně důležitá. Jak já vnímám ambici je, že jedna věc je mít sny. Mnozí, nebo skoro všichni mají nějaké sny, co by jednou chtěli dokázat, nebo co by jednou chtěli mít. Ale to je skutečně snění, to je něco, co nám pravděpodobně moc nepomůže. Kde si myslím, ale je legitimní chtít to nejlepší? A to je, řekněme, že vy máte v danou chvíli nějakou hranici, máte nějaké zdroje, nějaké limity. A zkusit v rámci těch limitů využít a jít na maximum v rámci těch limitů. Ty limity samozřejmě a ty hranice se budou posouvat, budou se měnit, ale využít je. Nebát se jich. A já vám dám druhý příklad, o přestěhování možná není tak zřejmý. A my jsme jeden čas provozovali a vymysleli jsme koncept Tank & Go. V Průhonicích, kdo jezdí do Průhonic nakupovat, tak tam na kruhovém objezdu je Tank & Go. Byla to první bezobslužná čerpací stanice ve východní Evropě. Zase já jsem to okoukal, že SOI rok předtím představilo v Německu, tak jsme si řekli, že to uděláme v Praze. A to by bylo na příběh sám o sobě, ale když se vrátím k té ambici. My jsme nebyli kapitálově příliš vybavení. Dlouhou dobu skutečně jsme neměli na nějaké významné investice. A já tehdy jsme se rozhodovali, kde to Tank & Go postavíme, kde takovouhle první inovativní čerpací stanici, kde bude postavena. No a já jsem měl volbu, že jo. Mohl jsem to udělat tehdy v tom Mostě třeba, dám příklad, nebo já nevím, v Havlíčkově Brodě, abych nemluvil pouze o Mostu. Ale my jsme se rozhodli to udělat v Průhonicích. Na prvním vlastně takovým velkým retailovým parku, že jo, pak už začaly vznikat další. No a když to vezmete, když se na to podíváte z perspektivy, tak zjistíte, že já vlastně, ať bych to postavil v Mostě nebo v Praze, tak ta investice by byla ta samá. Tak samozřejmě já jsem si vybral tu Prahu, vybral jsem si Průhonice jako nejlepší místo v republice. V té chvíli jsem tomu věřil, že to je skutečně to nejfrekventovanější, nejzajímavější místo pro to, aby jsme představili takovýhle koncept. Tak jsme to udělali a skutečně se to stalo takzvaným zlatým dolem, protože to místo bylo fenomenální, ten koncept byl krásný, byl nový, takže lidi rozuměli tomu, proč vlastně ty pohonné látky jsou levnější, protože to byl automat, že už tam nebyl žádný shop. Takže to byl krásný příklad té ambice. No a vemte si, že když se rozhlídnete, třeba když zůstaneme u těch white label čerpacích stanic, tak vidíte po celé republice, ne toliko v Praze, ale po celé republice, vidíte spousty takových příběhů. Lidí, kteří investovali ty samé peníze, jako já jsem investoval do Tank & Go, ale mají to někde v horní dolní. A jaký je jejich výnos, ta investice, jaký je můj výnos? Startovní podmínky úplně ty též. Výsledek diametrálně odlišný. No, čili tam vidíte tu ambici, tak jako proč to stavit sakra někde ne, proč to nepostavit hned na nejlepším místě. I když mám málo, v tu chvíli jsme měli na jednu jedinou čerpací stanici, ještě jsme se museli zadlužit, tak to postavit na tom nejlepším místě. Zpátky k těm lidem. Takže já jsem vzal vlastně dva lidi. Jeden byl Čech, druhý Francouz. A ten jeden člověk, ten Čech, to byl rafiňák, člověk, který byl velmi zdatný, neuvěřitelný cit pro finance. Všestranný člověk, uměl fenomenálně nakupovat, neznám nikoho lepšího, kdo by uměl nakupovat lépe než on. A znal rafinérský průmysl, co znamená, že on prohloubil vlastně to, co jsme potřebovali, protože pořád tím srdcem je a bylo nákup vlastně z rafinerí. Minimálně v té době to platilo 100%. Takže ten přišel a přinesl vlastně to seniorní know-how. Ten druhý člověk, Francouz, to byl člověk, který takový světoběžník, ne úplně typický Francouz, pracoval předtím 7 let u mého konkurenta v Anglii. A on, protože je to vizionář, tak on věděl, že byť ta firma je relativně malá v České republice, ale že má obrovský potenciál. Takže on se sebral, už byl velmi seniorní, velmi dobře zaplacený, dělal CEO Pan Eurocar, což bylo joint venture Agip a dalších velkých kolejářských firm.
A přesto šel ke mně, protože viděl tam ten potenciál. Zeptáte se, samozřejmě v roce 2008-2009, to bylo složitý ekonomicky, že jo? Ale vidíte, že my jsme na tom tak úplně špatně nebyli. A zase tady se projevila ta určitá ambice. Já jsem věděl, že pokud chci nejlepší výsledky, co možná nejlepší výsledky, a chci-li firmu změnit, posunout, no tak musí mít ty nejlepší lidi. Takže tam se potkaly ty dvě věci, že oni byli dostatečně odvážní, že to bylo skutečně, kdy vrcholila ta krize. Oni měli vizi, že to má smysl. A já jsem se nebál ty lidi zaplatit a postupně jsem jim i poskytl opční program. Tam tuším, že byl jeden z dotazů na opční programy. Ano, já si myslím, že jsou velmi, velmi důležité pro klíčové lidi nabízet takovéhle programy. No a to byl jeden z těch významných dopadů v roce 2009-2010, že ty lidé, ten Francouz, ten mi pomohl vlastně to karetní know-how, který já jsem objevoval, všechny ty věci, jsem se učil a objevoval jsem objevené, tak on je přinesl. Bylo hotové know-how. On také udělal to, že byl tu tváří navenek na západě, protože my máme handicap, jakožto východoevropani, tak máme pořád handicap ve vnímání toho, co děláme a co jsme schopni dodat na západě. Takže on byl tu tváří. On mi pomohl formulovat veškeré ty nové věci, strategie. Tomáš, ten Čech, tak ten zase naopak dal do pořádku ekonomiku. Začali jsme plánovat, začali jsme řídit náklady. Začali jsme dobře nakupovat. Takže to byl rok 2009. Takže jsme prošli zkrátka velmi dobře. Rok 2011 až 16. Přechod ze střední firmy na korporaci. Samozřejmě tady to není jako období, které se dá úplně jasně ohraničit. A nevím, jestli bych dneska řekl, že jsme velkou korporací. Ale přesto společnost se začala měnit. Do té doby, kdy jsme měli možná nějakých 40-70 zaměstnanců, tak ta struktura byla velmi plochá a nebylo potřeba vymýšlet nějakou hierarchii, nebylo potřeba procesu, nebylo potřeba KPIs a různých takových metrik, které v momentě, kdy ta organizace přeroste do větší, tak je potřebujete, jinak se přestane být uřiditelnou. Tady ten proces je nikdy nekončící a možná zase jeden z vašich dotazů, jak se měnila moje role vlastně v podnikání. Tak když to vezmete zpátky, když se vrátím těch několik minut na začátek, tak na začátku to bylo všechno. Sales, marketing, strategie, ekonomika, úplně všechno. Postupně se samozřejmě začala víc fokusovat moje role. A jedna z velmi důležitých věcí, kterou vy potřebujete při podnikání, je být sami k sobě upřímní. A vědět, kde jsou vaše silné stránky, vědět, kde jsou vaše silné stránky. A pokud máte někde silné stránky, rozvíjejte je. Když máte někde slabé stránky, tak se snažte se obklopit týmem, který vám pomůže to zvládnout. Jako já jsem to třeba udělal s těmi to dvěmi manažery. Takže když vezmu dnešní situaci, tak jak se měnila a kde jsem dneska, tak dneska mojí, když to bych to měl vyjádřit procentuálně, to, čemu se věnuju nejvíc, je orchestrace vlastně toho týmu, který je mně nejbližší. Jsou ty takzvaný CX, CXO, Chief Executive, co si? Těch lidí je 6, bude jich brzy 7. Orchestrace jejich práce, interakce s nimi. Samozřejmě, že k tomu patří na začátku, já ty lidi musím najít, nakontrahovat, musíme zaujmout pro vizi, musíme zaujmout pro tu myšlenku, protože talentovaní lidé a ty špičkoví lidé si umí vybírat, takže to je vlastně mojí rolí. Další věc je strategie, že já jsem ten vlastně, kdo tu strategii ne úplně tak zcela sám vytváří, ale minimálně kdo ji musí zesilovat, musí rozumět a musí být ten, kdo ji promuje, ten, kdo vlastně ji prosazuje mezi zaměstnanci, kdo přesvědčuje zaměstnanci, aby se proto nadchli naše dodavatele, bankéře, investory. Takže to je další poměrně velká část toho, čím se zabývám. A pak jsou tam některé menší položky, filantropie a další. Ale v principu jsou to skutečně talent management, orchestrace týmu, strategie. A v neposlední řadě, což není věc, která by se dala ohraničit nebo přesně vyjádřit procenty, ale je to ochrana hodnot a řekněme ochrana a strážení té základní vrstvy každé firmy, což jsou její hodnoty. Takže to je moje role dneska. Už daleko více fokusovaná, než kdy byla v minulosti. A asi se dá
těžko generalizovat, že tady to bude, že tady to vás automaticky čeká s každým růstem, každý stejný, každý máte jiné kompetence, jiné silné stránky. V roce 2016 já jsem, už vlastně v roce 2015 jsem se rozhodl, že třetinu firmy prodám. Zase jeden z dotazů tam. Proč jsem vlastně prodával třetinu firmy? Ten důvod byl prozaický a to nebylo ani tak, že by firma potřebovala peníze, protože vlastně fakticky ty investoři nedali do firmy ani korunu, ale všechny ty prostředky šly akcionářům a to znamená mě plus těm dvěma, v té době už třem top manažerům, kteří prodali část svých podílů, které získali na základě těch opčních programů. A nebylo to o ničem jiném, než o diverzifikaci mění. Já jsem nikdy do ničeho jiného neinvestoval. Nemám zainvestováno do nějakých fondů, do nějakých nemovitostí a tak dál. Já jsem vždy vše a žil jsem pro VAG. A nechci říct, a nechci vás v tomto ohledu navádět, že takhle by měl vypadat váš život, že byste měli do konce svých dnů všechno nechávat ve firmě, tak jak vyděláte, protože to samozřejmě není zdravé. Já jsem si to uvědomil, že to není zdravé, protože to jsou takzvané ty vejce v jednom košíku. V momentě, kdy máte všechny vejce v jednom košíku, tak extrémně riskujete. A já už mám rodinu a zkrátka tak jsem si říkal, že takhle obrovské mění mít v jednom košíku, že není příliš odpovědné ode mě a že by mělo smysl zkrátka diverzifikovat mění. Takže to odpovídám přímo na vaši otázku. Bylo tam samozřejmě i celá řada dalších kontextových věcí. Proč jsem si vybral TA, proč jsem to prodal jim, já jsem chtěl někoho s kreditem. Protože a zase se vracím k tomu určitému deficitu, který východoevropské firmy mají, když oslovují talenty, když chtějí dělat mezinárodní díly a podobně, tak samozřejmě mít ten štempel, mít ten, to razítko, ten endorsement od globální firmy, jako je TA, samozřejmě pro nás mělo velikánský význam. Za další to posloužilo k tomu, aby vlastně ty papírky, že ten opční program a ty akcie, to byly do té doby papírky, co ti v té době minoritní akcionáři měli, tak aby je mohli převnit v reálné peníze, tak jsme potřebovali udělat nějakou takovouhle transakci. Takže to byla vlastně příležitost, jak já jsem mohl fyzicky odměnit ty lidi, kteří mě od toho roku 2008-2009 z těch kritických let dostali až do roku 2016, kdy hodnota firmy se z 30 násobila. Takže to byla vlastně příležitost, jak se s nimi vyrovnat. Abych teď shrnul vlastně, a možná přijdeme ještě na něco nového, nebo přijdu na něco nového, co bych s vámi nazdílel, co jsou předpoklady podnikání. Zvědavost, všestrannost, tvořivost. Tak to už jsem říkal. Ta všestrannost, ten obecný přehled, ten vám pomáhá. Vy nikdy nevíte, když si něco přečtete někde, máte o něco zájem, co zdánlivě přímo nesouvisí, tak nikdy nevíte, kdy to zhodnotíte. A to je skutečně 360 stupňový pohled. Řeknu extrémně od náboženství, filozofie až, já nevím, po medicínu. Nikdy nevíte, kdy to použijete, kdy vás, kam vás život zavane. Systematičnost, důslednost, pracovitost. Tak to vás asi nepřekvapí, to, ale to asi není potřeba zdůvodňovat, že to je to nejdůležitější. Tam byl taky jeden z dotazů, jestli bylo těžké nastartovat ten biznis nebo udržet. No samozřejmě, že udržet. Jo, takové ty začátky, tady je spousty startupů, a to víte sami ty statistiky, že jo, kolik těch startupů uspěje a kolik jich přežije. Takže udržení toho biznisu, jo, to podnikání není sázkaření, že jo? Že byste vsadili, uděláte velkou ránu a šli od toho. To možná platilo v 90. letech, takhle lidi přemýšleli, ale dneska to tak rozhodně není. Pokora a etika. Etika má na to z pár slajdů. Pokora před tím, co všechno nevíte, co všechno neumíte. Pokora před umem ostatních lidí. Pokora před tím, že vám věnují čas, že s vámi dělají. To jsou hrozně důležitý ingredience. A obzvlášť pro ty, co uspějí, pro ty, co jsou úspěšní. To jste viděli kolikrát, že úspěšní lidé, kteří vydělali peníze, tak najednou si myslí, že mají patent na rozum, že můžou být arrogantní k ostatním, že jo, a přestanou být pokorní. Pomíte, když přestanete být pokorní, přestáváte vidět, přestáváte dostávat feedback. Vaše realita se začíná rozmazávat. A to má samozřejmě jednoho dne, dříve či později, to má efekt na vaše podnikání, na vaše výsledky. Já teď se vrátím. Upřímnost. Já už jsem to zmínil. Především vy sami k sobě. Podnikání má jednu specifickou vlastnost. A to, že primárně musíte být upřímní vy sami k sobě. Můžete vyprávět všem ostatním, proč se vám to nepovedlo. Je to k něčemu? No, vy sami musíte zhodnotit to, co jste v tu chvíli udělali, jestli jste v tu chvíli udělali maximum.
nebo jestli vás ovládla nějaká lénost, nebo jestli se něčemu vyhýbáte, jestli si bojíte přiznat chyby, jestli si bojíte přiznat, že jste tady to zkazili a že tady to jste udělali blbě, neeticky, nebo já nevím co. Primárně to je o vás, o jakýmsi sebekontrole, sebereflexi. Druhá věc je, že potřebujete mít pracovníky okolo vás, kteří vám to zrcadlo nastaví. A zase, je to o té upřímnosti, o tom chtění to slyšet, že něco děláte blbě. Obklopit se lidmi, kteří vám ten feedback dají, což je složitější, já to vnímám sám u sebe. Čím ta organizace je větší, tím lidé si myslí, že jsem něco víc special, než jsem byl před dvěma, nebo že jsem úplně něco jiného, než jsem byl před dvěma, nebo před 10 lety, než jsem úplně ten samý člověk, ale ta distance se nějakým způsobem, asi to máme jako lidstvo zažitý, ta úcta v hierarchii, prostě zkrátka vás postupně, pokud tomu nejdete naproti, tak vás oslepuje. Touha být lepší, měnit se, učit se. Já jsem, a zase, tady byla někde nějaký dotaz, jestli jsem měl někdy nějakou vizi, jakože ta firma bude, já nevím co. Tady musím upozornit, tak to jsou dvě rozdělené věci. Jo. Jedna věc je plánovat. Samozřejmě je velmi racionální plánovat. Je racionální uvažovat o budoucnosti. Tak jako to děláme, já jsem vám tady ukázal video. Ale druhá věc je na tom nelpět. Druhá věc je nemít na tom, netrvat na tom jako něco, co prostě žene vás v životě. Já osobně jsem nikdy žádnou velkou vizi neměl. Já jsem se prostě snažil každý den udělat práci dobře. Každý den jsem se snažil přidat, zlepšit. Každý den jsem se snažil, a když pak půjdu domů, abych měl dobrý pocit z toho, co jsem dělal. Že jsem si nehrál na to, že tam něco dělám, a že jsem fakt něco změnil, něco vylepšil. A zkrátka ty věci potom tak nějak přicházely. Učit se. Proč jsem nedělal ekonomku, proč jsem dělal MBA. Tam je spousty aspektů. Já jsem vysvětlil, proč jsem nedělal vlastně vysokou školu ekonomickou, byť jsem se na ní připravoval. Z druhé strany, vysoká škola, to je networking. To je obecný rozhled. Samozřejmě můžeme diskutovat, která škola je lepší a horší, tam byl nějaký dotaz. Tady o tom já přehled nemám, nejsem vševěd. Ale nikdy nevíte, co v životě, co bude ta cesta k tomu správnému, k tomu vytouženému, nebo k tomu, abyste byli skutečně nejužitečnější a cítili jste se šťastní. Možná, že to je, že vystudujete vysokou školu, dokončíte ji a pak nastoupíte někam do nějaké, a doporučím nastoupit spíš do menší firmy, abyste měli co nejširší rozhled. A třeba pak zjistíte, že to dělají špatně a že by mělo smysl, kdybyste si založili firmu, až získáte zkušenosti, tak si založíte firmu a budete reagovat na to, co jste se naučili, co ta firma nedělala dobře. Takže jestli vysoká škola nebo ne, každý má svoje. To, co já jsem ale si uvědomil velmi záhy, a proto jsem dělal vlastně MBA v roce 2007, že mě přesně scházel ten networking. Vemte si, že když jste byli na základní škole, a to postupně poznáte, až budete mít sraz po 15, 20, 30 letech a tak dál. Dneska to vypadá, že to je daleko, ale samozřejmě to přijde. A uvědomíte si, že vlastně ty lidi na základce jsou velmi různého zrna. Na té střední škole už to je trošku profiltrovaný, tam už jste si začínáte být trošku podobný. A tady, co sedíte, že jste kolegové, tak je velmi pravděpodobný, že spousty z vás uspěje, že spousty z vás udržíte kontakty a budete si nějakým způsobem užiteční. Budete se inspirovat, pomáhat si, já nevím, dělat spolu business. A tady to, co mi scházelo. Takže MBA pro mě mělo několik oblastí. Za prvý, já jsem začal používat angličtinu, to bylo rok 2007, zrovna předtím, než jsme šli do zahraničí. Takže já jsem měl krásnou příležitost ten rok začít používat angličtinu, ne takovou tu turistickou, kterou vás učí běžně učitelé angličtiny, ale používat angličtinu reálnou, biznisovou, statistika, ekonomika, všechny ty nové výrazy, které já jsem do té doby nevnímal, nikdo vás to nenaučí, než když skutečně děláte MBA. Takže to byla angličtina, byl to networking. No a můžu vám říct, že rok na to jsem to, jenom rok na to jsem to velmi zhodnotil, ať už tou mezinárodní expanzí, případně dalšíma věcma. Takže učit se. A teď například jsem se zapsal na Harvard, tam je nějaký program, jmenuje se to Owners President Management Program, což je pro manažery, vlastníky těch největších firm. No, tak se jedu dál vzdělávat a samozřejmě to dělám. Jsem měl x coachů, dělal jsem minulý rok mediální trénink, takže seberozvoj nesmírně důležitý, nesmírně důležitý. Jo, ono to je, ty principy jsou velmi jednoduchý, jo, ať už se jedná o velký měřítko nebo o malý. Chcete-li dosáhnout nejlepších výsledků, tak máte samozřejmě celou škálu parametrů a všechny, pokud budete akceptovat, že x těch parametrů, těch ingrediencí v tom mixu je průměrných nebo mizerných, no tak nemůžete samozřejmě doufat to, že budete mít nejlepší výsledky. No a samozřejmě to postavit a vybudovat tu nejlepší firmu,
To znamená, že musíte být zatraceně dobrý v mnoha oblastech. Samozřejmě jedna z těch věcí, těch ingrediencí je sami se vzdělávat, že? Sami si rozšiřovat znalosti a zkušenosti. I s tím, jak třeba firma roste a klade na vás jiný nároky. Selský rozum, tak to už jsem i vlastně částečně zmínil, že to je nezbytně důležité. A já se o tom přesvědčuji, třeba teď poslední zkušenost technologií, poslední 4 roky. Já jsem říkal, hele, technologie, IT, to je takový náboženství, někdo věří Microsoft, někdo věří v Linux a já nevím, co všechno. Nikdo vlastně nemá pořádně pravdu, akorát se ty lidi dohadujou. Já jsem říkal, to vlastně tomu nemusím rozumět, nějak to postavíme. Nakonec jsem zjistil, že i tam platí selský rozum. Jo? Že i věci, které jsem se naučil v jiných částech biznisu, v jiných skutečnostech nebo zkušenostech, se dají přenést i sem. A postupně věřím, že tady to budete objevovat sami. Odvaha a úsměv, odvaha, ambice, něco podobného. O tom už jsme mluvili. Úsměv, nesmírně důležitá věc, že jo? To já jsem vždycky používal, protože kdo by chtěl spolupracovat s lidmi, kteří se neustále mračej. Takže to je něco nesmírně důležitého, obzvlášť při prodeji. A mimo jiné, my to máme jako jednu z hodnot firemních, do kterou většinou lidi, což většinou lidi zaujme, protože tam máme 8 hodnot a posledních je joy. To znamená, že musíme mít radost na pracovišti, musíme se umět zasmát. Samozřejmě se nesmějeme pořád, že jo? To byste mi asi ani nevěřili, ale je to nesmírně důležité, protože to prostě patří k životu, takže to je něco, co se snažíme různě podporovat. A štěstí, hrozně moc důležitá věc. Jak si zasloužíš štěstí, to je filozofická otázka. To je na vaše samostudium. Ale já vám dám jeden příklad, takový zajímavý. V roce 2008 v červnu jsem chtěl uzavřít swap, se to jmenovalo, nebo kolar, jeden z finančních instrumentů, kdy v podstatě, a fungovalo by to tak, že by jsem uzavřel deal s bankou a v momentě, kdyby ropa stála více jak $130, nebo $160, více jak $160, ta banka by platila mě a kdyby ropa stála méně jak $100, tak já platím 20. V té době ropa byla na $130 a neustále stoupala. To byl ta bublina, že jo, která byla na prasknutí těsně, že jo, pak přišli Lehman Brothers, že jo, a začalo se to všechno hroutit. No, a já jsem to chtěl uzavřít tehdy, mám pocit, že to bylo z ČSOB. A jeden kolega, že v té době jsem neměl finančního ředitele, tak mi to někdo rozprostředkovával a on říkal, no jo, já už bych to uzavřel, ale ten člověk, který je odpovědný, že to byl poměrně velký limit, tak je na dovolený. Jo, já ještě musím říct, já jsem nechtěl spekulovat na to, jak se to bude vyvíjet. Já nemám křišťálovou kouli. V naší firmě nikdy nespekulujeme. A já jsem pouze chtěl zajistit riziko, protože mě bylo jasné, že když ta ropa bude pokračovat dál, tak spousty dopravců padne, protože nebude schopný ty zvýšené náklady přenést na zákazníka. Takže já jsem se jenom chtěl zajistit. Proto fungoval ten kolar. No a tak já mu volám mu další týden. No on je prostě na dlouhý dovolený, no je nějaký 3 týdenní dovolený, nějaký kápo v té bance. No a najednou, co se stalo? Ono se to zlomilo. Jo, už to přestalo stoupat. A my jsme řekli, tak počkáme chvíličku. A ono to začalo klesat dál, a klesalo to dál, až v roce 2009, nebo už to bylo možná na konci roku 2008, ropa stála $30 za barel. A já jsem vám zmínil, že při 100 už bych platil té bance. Takže kdybych to tehdy uzavřel, kdyby ten člověk nebyl na té dovolený, tak bych to uzavřel a my tady spolu nestojíme. Firma by skončila. Finito utrum. Konkurs. To je sakra štěstí, že jo? Takže každý úspěšný a rozumný podnikatel vám řekne, že štěstí je nesmírně důležitá ingredience ve vašem životě. A já skutečně nechávám na vás, protože to je na jinou přednášku a na dalekosáhlé studium, vlastně jak přistupovat k životu, jak se štěstí zasloužit. To, co vám můžu říct za sebe, já si uvědomuji, že etika a slušnost a pozitivní vklad do podnikání je něco, co se vám vrátí. Je to zákon zachování energie nebo karma, že se tomu říká. Já věřím, že tady to funguje. A jsem vděčný Pánu Bohu, nebo komu, nebo osudu, že mi dal tu příležitost, že když jsem něco udělal blbě a něco jsem pokazil a za něco jsem se styděl, že mě hled plácnul přes prsty, případně mě plácnul někdy později, ale já jsem si ty věci dal do souvislosti. Byl jsem upřímný natolik, abych si to dal do souvislosti, abych neobvinoval všechny ostatní kolem, co se mi to pro Boha děje. Ale bych se zatím snažil hledat ten můj příběh, co já jsem udělal blbě, co já v tom mám číst. No a tady to se mi dělo. A děje do dneška. A jsem za to hrozně moc vděčný. A asi to, co jsem si osvojil a to, co asi můžu připsat sám sobě, je ta receptivita tady v tom. Právě ta upřímnost, ta receptivita, jak číst vlastně ty události okolo sebe a vždycky zatím primárně hledat mě samotného.
Etika. Já jsem záměrně zařadil ten případ s tím, s tou ropou, s tím kolarem, abych vás trošku, řekněme, naladil na přemýšlet tímto směrem. Je etika zbytečný luxus? Plané mentorování nebo se vyplácí? To slovo vyplácí samozřejmě trošku riskantní. Jo? Já nechci, abyste si mysleli, jakože věřím tomu, že jakože když teď budu k vám hodnej, takže vyjdu z baráku a podaří se mi nějaký super deal. Takhle ty věci nefungujou, že jo. To bylo na to x pohádek, že jo. Mrazík, že jo, tam je to krásně znázorněný, že jo, velmi hluboký příběh, vážně. Takže potom, takhle jsem to nemyslel, ale něco na tom přeci jenom je. Já skutečně pevně věřím tomu, že když vkládáte a jste skutečně pozitivní a těch projevů je spousty, počínají vlastní osobní poctivosti, pracovitosti a tak dál, chování k druhým. Takže se vám to skutečně vrací. Jo? Že ta pozitivní, ten pozitivní momentum, který dáváte, musí mít zpátky, fyzikální zákon musí mít zpátky pozitivní efekt. Jeden takovýhle obrázek, vlastně jste první, kdo ho vidí. Potenciál země, výsledná plocha. Řekněme, že čím tady ta plocha bude větší, tím hrubej domácí produkt nebo důchod spíše. Já nevím, jestli znáte ten koncept hrubej domácí důchod a produkt, já aspoň ho takhle jsem zvyklý používat. Že opravdu je to, co ta země vytvoří a důchod to, co je skutečně tady zůstane. A my v Čechách máme s tím problém, že jo, protože tady máme spousty zahraničních investic, zahraničních investorů, takže mraky dividend tam a zisků jde do zahraničí a zpátky se tady nereinvestuje, zpátky se tady neutrácí a tak dál. Takže proto mluvím radši o hrubém domácím důchodu a tady jsem jakoby barvama znázornil, kde si myslím, že děláme relativně slušně a kde jsme na velmi špatném bodu nebo kde naše kondice není vůbec dobrá. Vzdělávací systém, já osobně se angažuju v vzdělávání formou nadace blíž k sobě, na to asi neudovím dostatek času si o tom popovídat. A snažím se podporovat projekty, které se snaží o systémovou změnu ve školství. Na všech stupních, základní, střední, případně vysoké školy. A myslím si, že tady v tom bychom měli udělat hrozně moc. A samozřejmě nejde o memorování, nejde o akademické znalosti, ale jde spíš o takový ty soft skills, jak se vůbec chovat v životě. Co je důležité, jak rozumět životu, co je podstatné, chování mezi lidma a tak dál. Tady je celá řada, ta hodnotová výchova, mediální výchova. Mohli bychom jmenovat celou řadu oblastí, kde, na kterou školství nereaguje. A myslím si, že tady to nás začne víc a víc dohánět. Integrita, angažovanost obyvatel. Já jsem to zmínil, třeba vemte si ten příklad toho Dánska. Že jo? Všimněte si, že tam je obrovská důvěra obyvatel mezi sebou. Díky tomu tam mají hrozně malou korupci. Díky tomu tam mají malý transakční náklady. Jo, a já to třeba vidím dnes a denně. Mě na stůl nosej, abych podepsal vždycky nějaký dokument, nějaký výroční zprávy. Čím víc jdete na východ a na jeho východ, tím víc dokumentů já musím podepisovat. No, to je krásný ilustrativní příklad transakčních nákladů. Prostě ty systémy jsou tak neefektivní, oni se tak nevěří, že tam musíte podepsat každou stránku ještě modrou tuškou, protože černou vám to vrátí. A strávíte čas na věcech, které vlastně vůbec nejsou produktivní. Plus korupce, plus další věci. Jo? Takže důvěra lidí mezi sebou, ta zintegrovanost té společnosti je nesmírně důležitá. My tady v tom bohužel máme handicap, že jsme většinou ateisti. Máme v tom velikánskou tradici, že vlastně to náboženství, který typicky plní, že jo, tu úroveň, teda tu funkci integrace společnosti, tak u nás příliš nefunguje. A čistě jenom ekonomický zájem je samozřejmě mocná síla, která nás spojuje, ale je vidět, že to není úplně tak dostatečné. Angažovanost obyvatel, tak to o tom mluvil Havel, že jo, krásně. Že stát, to je, že všichni nadávají na stát, co všechno stát dělá blbě, jak blbě hospodaří, jak krade, jak tamhle to, tuhleto. Ale pak všichni spoleháme, že stát úplně všechno vymyslí a zařídí od školství, po péči, od starý lidi, o dětských domovech a tak dál. A přitom vidíme, že to prostě neumí. Takže angažovanost obyvatel, prostřednictvím iniciativ občanských, komunitních, prostřednictvím různých neziskových organizací je nesmírně důležitá věc. A státní správa a infrastruktura. Takže to jsou věci, kde nejvíc ztrácíme. No a když jdu na osobní úroveň, tak já mám někdy pocit, a ono to je věcí názvosloví, jo. Já mám někdy pocit, že když dáme věcem příliš technický nebo vzdálený výraz, že se nás to tak nějak tak jakoby moc nedotkne. Korupce. Ale kdo to je korupční? Kdo to je někdo, kdo podniká za pomocí korupce? Je to zloděj, nic jiného.
okrádá vlastníky dotčených společností anebo nás všechny jako daňové poplatníky. Protože prostě tu zakázku neměl dostat. Nebo je prostě to nějak nafixlovali, že ta zakázka byla příliš drahá, protože vybrali tu nejdražší, aby se pak mohli vhodně rozdělit. Nebo naopak udělali nejnižší, že a pak uzavírají různý dodatky a dělají různé věci. Je to srap. Neumí vydělávat jiným způsobem než krádeží. Je to takhle jednoduchý, jak jsem to tady popsal. Je vlastně, když uděláte něco nějakou levou a získáte v té soutěži, volné soutěži, získáte prostřednictvím korupce, že někoho uplatíte a tak dál, tak vlastně přiznáváte, že to nejste schopný, že nejste schopný obstát na trhu, hledá takovýmhle způsobem. To je srabáctví, nic jiného. Srab člověk nemusí být jenom kvůli tomu, že ani když se někdo bije, že do toho nevleze. Srab je i člověk, když uteče před vlastní realitou a nepřizná si svoji vlastní situaci a kde jsou jeho možnosti. A je to v neposlední řadě hlupák, protože sám bude ochuzen nebo okraden. Vemte si, já si rád uvádím jeden příklad jednoho kamaráda, nebo ne kamaráda, známého. A ten mi říkal, no Martina, jak to děláš, že ti lidi ve firmě nekradou? No jak to děláš? No já jsem věděl, že on prostě s těma evropskýma fondama, tam jsou nějaký šméčka a tamhle to ulije na daních a tamhle to. No tak samozřejmě, když tady to děláte, jaký dáváte recept těm ostatním okolo vás? Nezapomeňte, my jsme si říkali, že inspirujeme ostatní. Tak je buď to inspirujeme v tom pozitivním slova smyslu, aby ty lidi byli lepší, nebo aby každý má ve sobě špatné stránky dobré, tak inspirujete, aby ze sebe vytáhli a uplatnili to nejlepší. A nebo naopak je inspirujete, no tak si říká, no tak když ten šéf krade, no tak proč já bych si taky něco neukradl, že jo? Víte, je to naprosto legitimní. Takže naprosto nepochybuju o tom, že kdo okrádá, ať už přesně z korupce nebo jakýmkoliv jiným způsobem, bude nakonec stejně okraden. A je zase pak na jeho upřímnosti, nebo v daném případě pravděpodobně neupřednosti, obvinovat všechny ostatní, jak jsme všechny ostatní ublížili, že ho okradli. Ale na to, že on sám okrádal, že ho to už na to zapomíná, to je v pořádku, to je naprosto legitimní. Znám spoustu takových lidí a my možná máte také v okolí, kteří nadávají, že jo, jak v Praze se krade, jak se všechno rozkradli, ale přitom mají invalidní důchod, přitom by ho návno neměli mít, že jo, nezaplatil ani korunu na daních, kšeftou už bůh ví čím, že jo. Těch příkladů určitě každý máme v svém okolí poměrně dost. Jak se mění, tady to je zajímavá věc, jak se mění váš přístup jako zakladatele firmy vůči zaměstnancům v průběhu velkého růstu? Taky tam byla otázka, jak mě můžou dosáhnout, jo. Já jsem už před lety, a vy, když půjdete na web eurowag.com, tak tam zjistíte, tam je sekce pište řediteli. Tady jsem se inspiroval panem Železným, že jo, v 90. letech. Takže vy mě můžete, kdokoliv mě může napsat, a stejně tak lidé mají, interně mají program SEI, Service and You, eurowag.com, který přijde přímo ke mně na můj e-mail a na provozního ředitele. Pouze jsme my dva, kteří to čtou a pak to sortírujou a řešíme to, protože tam můžou napsat i třeba, když mají nějaký interpersonální problém. Ještě se to nestalo za pambu, ale ve velké firmě, která má 15 kanceláří, se tady to může stát. Takže jak se mění můj přístup k lidem? No, na jednu stranu já si uvědomuju, a lidi mi to dávají jako feedback, že mě postrádají. Před 8-10 lety já jsem byl se všema nakrátko, se všema jsem interagoval. Bylo to pro ně velmi komfortní, měli vliv na to, co se ve firmě děje. Když se něco dělo, mohli mě oslovit. Dneska už díky té hierarchii je to daleko složitější. Takže na jednu stranu se vzdaluji. Proto používáme víc a víc technologie, jako jsou intranety, měsíčníky a nevím co všechno, různé eventy, abych s lidmi kontakt udržel. No ale co já doufám, že jedna věc je konstantní. A to je, že se pořád ke všem chovám stejně. Že pořád uplatňuji princip, že jsme si všichni rovni. Ano, samozřejmě máme hierarchii. Proto, aby jsme se dokázali zorganizovat, aby jsme se nepošlapali, aby jsme věděli, kdo co rozhoduje. Ale pořád fundamentálně platí, pořád ten základ je, že jsme si všichni rovni. A tady to já se snažím uplatňovat a věřím, že to lidi ocení. Poslední otázka? Jo. Tady to je docela dobrý. Jako úspěšný podnikatel jste čelil vzestupům, ale také pádům. Jak nejlépe podle vás takové pády zvládat? No, to souvisí s vaším profilem. Jo? Jak jste hodně, jestli se hodně ňahňáte v té minulosti a jestli furt se k tomu vracíte a rozbije vás to a to je taková, já nevím, s tím se dá určitě pracovat, ale patří to k nějaký výbavě, buď to tady v tom jste líp vybavený nebo hůř. Jo? Já jsem se nikdy moc do minulosti nedíval. Jo, spousty lidí možná se zachovalo blbě, nebo ne tak, jak by měli, dodavatelů a tak dál. Já jsem se na to vždycky vykašlal. Protože vždycky je lepší se koukat dopředu, než neustále se ohlížet. Ta paralela skutečně je ta správná, myslím si, že útečná. Neustále se ohlížet a říkat, co mi kdo udělal, kde mě okrát a co jsem udělal blbě.
pak zakupnete nebo nesledujete, co se děje okolo vás. Jo. Čili já jsem vždycky byl takový, to, sledoval jsem vytváření hodnot, pozitivní věci a ty negativní jsem spíš házal za sebe. Takže a tady to si myslím, že je důležitý pro vás, aby když přijde nějaký neúspěch, konec konců jste mladí, nemáte závazky, nemáte hypotéky, nemáte rodinu, no tak sakra se do něčeho puste. Hol to vyjde nebo nevyjde. A obecně, a to je možná poslední rada, kterou bych vám dal. Já vždycky, když vidím CVčko někoho, který žádá u nás o práci a někde dělal, byť to nevyšlo, pardon, měl firmu, byť třeba fungovala rok, dva, tak pro mě je to obrovsky pozitivní v tom CVčku. A okamžitě ten člověk u mě stoupnul o stupeň nebo o dva. Protože já vím, že ten člověk najednou dokáže vidět problémy 360 stupňově. Že o tom je podnikání. O tom, že máte holistickou zkušenost. Zatímco, když nastoupíte do obrovské firmy, možná, že to má pěkný brand, že se s tím jako rádi asociujete, ale dostanete takovýhle chlívek a vůbec nevíte, co se děje nalevo nebo napravo, nahoře a dole. Takže proto jsem zmiňoval, nastupte spíš do menších firm. Možná tam budete daleko víc makat než v těch velkých firmách, ale bude vám to dávat daleko větší smysl, protože budete mít příležitost pochopit, co se v té firmě děje. A úplně nejlépe začněte, zkuste si něco, podnikejte v něčem, dá vám to obrovskou životní zkušenost. A já musím říct, že to je jedna z věcí, kterou já vnímám jako největší dar. Samozřejmě jsem rád, že jsem vydělal peníze, že jsem mohl rodičům opravit barák a já nevím co všechno, ale jedna věc pro mě retrospektivně za těch 22 let byla snad úplně největším darem a to je to, že vemte si ve svým, kolik máme životů? Jeden. Jo, samozřejmě jsou možná nějaký životy po, že jo, ale to je jiná oblast, ale budeme fungovat v rámci normálního schématu. Máme pouze jeden život. V rámci jednoho života, v rámci osobních životů, kolik máme interakcí? Budeme mít partnerů, někdo jednoho, někdo pět, někdo 50, jo? Ale přece jenom je to omezený to množství. Co tím chci říct, že to množství těch interakcí v našem osobním životě, případně pracovním, je relativně omezeno. Vemte si ale podnikání. Podnikání je speciální v tom, že to je vlastně život sám o sobě, že jo? To je samostatná entita, která se nějakým způsobem narodí a nějakým způsobem se jí daří. Ale těch interakcí v podnikání je přece mnohonásobně víc, než kdybyste byli schopni reagovat, realizovat v osobním životě. A co jsou ty interakce? To jsou zkušenosti. To vás posouvá. Takže já jsem vděčný za těch 22 let, protože těch množství těch interakcí, těch pokusů, omylů, zklamání, poučení bylo tisíckrát víc, já nevím, o kolik řádů víc, než kdybych pouze se pohyboval v rámci své osobní bubliny a případně byl někde zaměstnán ve velké firmě. Takže to já vnímám jako největší odměnu z podnikání, to, že jsem se mohl stát nejenom lepším podnikatelem, ale pokud jste dostatečně vnímavý a upřímný, jak jsem říkal, tak se můžete stát i lepším člověkem. Řekněme rychleji, více efektivně, pokud se zase vrátím do ekonomických termínů. Takže to je všechno.